Díky, tady máte peníze. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island k divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přejete? Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit! Jedete jako blázen! Dělám jenom co umím. Jeďte opatrně! Tak snad se nebojíte. Pane, vy jste to přejel! Zastavte mi před divadlem u hlavního vchodu!